Před více než 100 lety, na konci první světové války, se britská monarchie cítila ohrožena. V Evropě přišlo o trůn na 8 panovníků a britské vládnoucí třídy se obávaly revoluce. Králi Jiřímu V. leželo na srdci jediné přežití rodinného podniku. Ve snaze dodat monarchii nový lesk vysílal své děti do světa, aby usilovali o přízeň veřejnosti a pomohli tak zachránit rodinný podnik. Prvním byl princ Edward, charismatický dědic trůnu. Uměl oslnit, dělal dobrou image, jak říkal, což pobuřovalo krále Jiřího V. Dalším v řadě byl princ Bertie, plachý náhradník v ústraní. Dále princ Henry, voják, a nakonec princ George, miláček rodiny. Jedinou dívkou ve windsorském klanu byla princezna Mary. Dokážete-li si představit extrémně okázalou matku, tak to byla královna Marie a její dcera sloužila jako výkladní skříň královské rodiny. Dosud neznámé dopisy a deníky mladých členů královské rodiny, tedy otce, tety a strýců Alžběty II., odhalují tajný příběh o abdikaci, válce a hlubokých rodinných rozkolech. Toto píše Edward Mary. Má drahá Mary, je mi nevýslovně líto, že tě v paláci drží skoro jako ve vězení. Skýtá nám to nebývalý vhled do soukromí královské rodiny. Prozkoumáme život potomků Jiřího V. pod drobnohledem a zjistíme, že za fasádou občas tikala časovaná bomba. Velmi si zahrával s ohněm. Muži, ženy, nedělal v tom rozdíl. Že by královský princ mohl splodit nemanželské dítě, bylo něco neslýchaného. Hrozilo to obrovskou katastrofu. Za královskou fasádou se odehrávalo rodinné drama a role, které v něm sehráli královští potomci, utvořili monarchii, jak ji známe dnes. Jestli se nepolepší, nebude záhy vhodným nositelem britské koruny. Česká televize uvádí britský dokumentární cyklus Windsorové v soukromí. První část Vzpoura. Harwood House v Yorkshire byl kdysi sídlem princezny Mary, jediné dcery královny Marie a krále Jiřího V. Mary byla sestrou dvou nejslavnějších britských králů. Edwarda, kterému rodina říkala David, ten abdikoval, a Alberta, kterému rodina říkala Bertie a ten ho nahradil. Byla také tetou královny Alžběty II. Právě zde odhaluje Maryina sbírka dopisů, deníků a fotografií příběh sourozenců, kteří se po 3 desetiletí přizpůsobovali i vzpouzeli. Má předrahá Mary, z tvého dopisu jsem měl velkou radost. Je mi nevýslovně líto, že tě drží v paláci skoro jako ve vězení. Nemůže za to maminka, ale tatínek. A ten vede v skutku ubohý, bezútěšný život. S láskou tě objímám a zůstávám stále tvým oddaným Davidem. Patrně nejzajímavější na tom je, že máme vůbec poprvé přístup k Maryjině osobnímu archivu a jejím dopisům. Objevem bylo zejména pouto, které jí vázalo se starším bratrem Edwardem. Je zřejmé, že když byli mladí, cítil Edward k Mary intenzivní ochranitelský vztah. Jeden královský hodnostář řekl, že Windsorové jsou jako kachny. Šlapou po svých dětech a jednají s nimi s přísností hraničící s brutalitou. Edward mluví o tom, že když tam nebyl Jiří, byla královna Marie mnohem vřelejší rodič. Má vzpomínky na to, jak chodíval do jejího pokoje před večeří, kdy ji česali, a ona jim četla pohádky. Edward má pocit, že otec jim matku tak trochu ukradl. Jak říká, nic nebylo více znepokojující, než když si ho otec zavolal do knihovny. K té se šlo potemnělou chodbou, která jakoby vyvolávala potlačovaného ducha jeho otce. Právě v této místnosti děti pochopily význam strachu. Ukazuje se, že děti si vytvářely vlastní malý svět a mluvili spolu jako společníci a důvěrníci a tímto způsobem se vypořádávali se světem, ve kterém se ocitli. Než dospěli do puberty, poslali král s královnou všechny chlapce do internátních škol a sestru Mary nechali doma.
Mary žije úzkostlivě chráněný a ubíjející život. Ve věku, kdy její bratři začínají vylétat z hnízda, musí zůstat a dělat, co si přejí její rodiče. Myslím, že všechny děti byly výchovou tak či onak psychicky poznamenané, což se později projevilo v jejich dospělém životě. Ale před více než 100 lety, když se první světová válka chýlela ke konci, byl král Jiří V. nucen povolat své děti, aby mu pomohli zachránit rodinnou firmu. V celé Evropě přišlo o trůn nejméně 8 panovníků, včetně několika bratranců krále Jiřího V. Monarchie byla náhle nechráněna. Vládlo ovzduší rozpadu a ohrožení. Lidé se vrátili z velké války, jejich život byl v troskách. Byla tu bytová krize, hospodářská krize. Vládlo obrovské rozčarování ze všeho, co se stalo. Celá generace říkala, že nehodlá tolerovat tak groteskní nerovnost, jaká existovala předtím. Válka všechno změnila. V roce 1918 dostali miliony mužů z řad dělnické třídy a dokonce i mnoho žen volební právo jako poděkování za jejich podíl na válečném úsilí, ale také proto, aby se zabránilo potenciální hrozbě, kterou představovali pro elitu. Do té doby vládla vyšší třída, šlechta, vlastníci půdy a nyní měli hlas pracující lidé. A nikdo netušil, co s ním udělají. Jeden odborový předák řekl, že už vidí dobu, kdy nad Buckinghamským palácem zavlaje rudá vlajka. Pro královskou rodinu to byly neprobádané vody. Především oni museli odrážet tuto novou demokracii a šlo v první řadě o image. Král Jiří si uvědomuje, že pokud se chce udržet na trůnu, musí královskou rodinu opravdu prodat obyvatelům Británie. Musí její členy vyslat, aby si získali jejich srdce i mysl. Jedním z prvních kroků v tomto úsilí byla změna rodového jména z německého Sasko-Cobursko-Gotthajský na typicky britské jméno Windsor. Poté král využije své děti, aby stály v čele kampaně. Princ Bertie, jemuž se začalo říkat průmyslový princ, je vyslán do továren, které byly motorem válečného úsilí. Princ Henry, sám voják, má na starosti svou sféru, vojáky vracející se domů z fronty, kteří se tolik obětovali. A princezna Mary, která se za války vyučila zdravotní sestrou a po boku matky královny děkovala raněným a těm, kdož o ně pečovali. Ale tajnou zbraní, kterou rodina vypustí do světa, je Edward. Král si přeje, aby Edward objížděl impérium a to také dělá. Stává se velvyslancem impéria. Britské impérium bylo po válce na vrcholu, ale stejně jako doma se i venku začaly projevovat nebezpečné rozpory. Edwardovým úkolem bylo podpořit otcovo impérium, které tvořilo téměř čtvrtinu světové rozlohy a jehož obyvatelé se významně podíleli na válečném úsilí. Edward měl obrovský úspěch. Oplýval šarmem, schopností navázat vztah s lidmi. Vědomě se snažil sestoupit z piedestálu, na kterém stál jeho otec, protože měl pocit, že v nové době by královské osobnosti měly být přístupnější demokracii. Film a rozhlas byla poměrně moderní média. Edward měl prostě ten správný instinkt, správný vzhled, správnou osobnost, aby dokázal zaujmout. Na tuto roli se skvěle hodil. Uměl co by princ oslnit, dělal dobrou image, jak říkal, což pobuřovalo krále Jiřího V., neboť to bylo podle něj nepřístojné. Ale Edward tím zaujímal vlastní postoj.
Edward a Windsorové byli v jistém smyslu skutečně stvořeni moderními médii. U monarchie šlo o vnímání a vytváření určitého obrazu. Pro populární tisk, Daily Mail, Daily Express a všechny ty, co prodávají 1 milion a více výtisků denně, to byl symbiotický vztah. Odvrácenou stranou nesmírně úspěšné PR kampaně bylo to, že v zákulisí vedl Edward nezřízený život. Měl milostné pletky, pil a kouřil, ale to se do britského tisku nedostalo. Britský tisk ho líčil jako člověka neposkvrněné pověsti. Zatímco impérium dobýval jeho novodobý princ, jeho sestře princezně Mary bylo nyní 22. Nadále byla doma s rodiči a stávala se terčem tisku. Objevila se zpráva o jejím zasnoubení s bratrovým kamarádem, přestože to nebyla pravda. Mary do deníku napsala: Dnes ráno vytiskl Daily Express oznámení o mém zasnoubení s lordem Dalkeithem. Hrozně mě to rozčílilo, přijde mi to nefér vůči nám oběma, jelikož na tom není ani zbla pravdy. Zdá se, že Mary nesmí říct ani slůvko, aby se vyhnula bulvárním klepům. Nikdy neměla vlastní život a její rozezlení nad otištěnou zprávou je zábleskem toho, jaká doopravdy byla. Tohle napsal Edward své milence Frídě Dudley Wardové. Má sestřička, bože, kéž bychom ji mohli provdat a zachránit ji před naprostou zkázou, ale Bůh ví, zda jí vůbec nějaký muž spatří na dost dlouho, aby se do ní zamiloval a vzal si ji. Budoucnost mé sestry mi samozřejmě již delší dobu dělá velké starosti. To, jak s ní otec špatně zachází, když ji vězní u dvora a nedovolí jí vést normální život. Jsou z toho patrné jeho obavy o ni a rovněž naprosté odmítnutí dvorského života, odmítnutí světa rodičů. Mary si musela počkat ještě 2 roky, než potkala toho pravého. Zasnoubila se s Vicomtem Lassellsem, jedním z nejbohatších vlastníků půdy v Británii. Drahý Georgi, představ si mé překvapení, když mě požádal o ruku. Je mu 39 a mě 24. Je okouzlující a velmi inteligentní. Mám velké štěstí, že mám zasnoubence tak sympatického muže. Mary neměla možnost rozhodovat o tom, koho si vezme. Částečně proto, jaká byla. Byla vychovávána k naprosté poslušnosti a tak se i chovala. Dokážete-li si představit extrémně okázalou matku, tak to byla královna Marie a její dcera sloužila jako výstavní exemplář královské rodiny. První velká windsorská svatba posloužila jako pohádková podívaná pro lid. Na počátku 20. let minulého století přešla britská královská rodina do ofenzívy s cílem okouzlit svět a ochránit monarchii a Edward, syn a dědic, se stal hlavním poutačem otcova impéria. Princ navštívil Indii a jeho příjezd do Kalkaty byl signálem k dalším velkým projevům loajality. Než princ Edward v roce 1921 dorazil do Indie, strávil 2 roky na cestách po celém impériu, ale vše nebylo tak, jak se v královských tiskových materiálech o klenotu císařské koruny psalo. Indie byla po první světové válce vroucím kotlem nespokojenosti. Vyslanec impéria Edward byl postaven do velmi ošemetné situace. Byl si dobře vědom toho, že na ulicích bude proti jeho návštěvě takový odpor, s jakým se patrně během návštěv loajálních dominií dosud nesetkal. Vyslat Edwarda na náročnou cestu po impériu bylo v pořádku. Jenže pokud víme, Jiří V. ho zasvětil spíš do role přehlídkového koně, než do skutečné úlohy budoucího krále. Indie přispěla do první světové války velkou měrou finančně i oběťmi na životech. A doufala, že se jí dostane odměny v podobě určité nezávislosti. To se však nestalo. A Britové naopak potlačili demonstranty, kteří vedli kampaň za nezávislost pod vedením Mahátmy Gandhiho. Jedním z hrůzných důsledků byl pak masakr v Amritsaru.
Britský důstojník ve svatém městě Amritsar nařídil vojákům střílet na neozbrojené civilisty, kteří údajně porušovali koloniální pravidla. Bylo hlášeno 379 mrtvých, ale Indický národní kongres odhadl počet obětí až na 1 000. Tato událost vešla do dějin jako jedna z nejtemnějších kapitol britského impéria. Gandhi nazval britské impérium po masakru v Amritsaru satanským impériem a vyzval k bojkotu návštěvy prince. A to se také stalo. Návštěva Edwarda dostává politický náboj a propaganda se stává o to důležitějším nástrojem. Takže bez ohledu na skutečnost se vláda velmi snažila ukázat, že Indové svého prince vítají. Jenže tomu tak nebylo. Edward však nebyl žádný hlupák. Věděl, že je předmětem propagandy. Dovolte mi, abych vám řekl, že novinové zprávy takřka bez výjimky zoufale přehánějí. Lidé doma mají tudíž mylný dojem. Má cesta po Indii není v žádném případě o ním triumfálním pokrokem, jak se o něm doma píše. Je to střet osobností i smyslu pro povinnost mezi otcem a synem. Jiří V. mu říká, kdybys nejel, pak by všichni uvěřili, že britský ráč je u konce. Vznikl by dojem, že Indie je tak neloajální, že ji nemůže navštívit ani princ z Walesu, syn indického císaře. Edward již dal zcela jasně najevo osobní názor na svou veřejnou roli. Jak já nesnáším svou práci a všechny ty novinářské, nafouknuté prázdné úspěchy. Mám toho všeho plné zuby. Pro Boha, toto se nesmí dozvědět živá duše. Nikdo nesmí vědět, jak smýšlím o svém životě. Edward zůstal na cestách po zbytek roku a byl tak nucen zmeškat první velkou windsorskou svatbu, obřad své sestry Mary s vikomtem Lascellsem. Královská rodina využila svatby, aby monarchii dodala lesku. Mary byla coby potomek vládnoucího panovníka první, kdo se vdával ve westminsterském opatství od doby, kdy se tam před více než 600 lety konala svatba dcery Eduarda I. Samozřejmě už byl k mání rozhlas a tisk, takže se z toho stala obrovská propagandistická událost. První velká windsorská svatba přilákala stejné davy lidí jako na královské korunovaci. Najednou je tu kouzelná pohádka a je ryze britská. Mary si bere britského aristokrata. Takže pryč jsou doby, kdy si britské princezny odvážely cizí princové. Je to vnímáno jako ryze britská svatba. V očích krále a královny byl Lascelles pro Mary ideální partie. Byl to aristokrat a velmi bohatý pozemkový vlastník. Vicomte Lascelles byl také vyznamenaný válečný hrdina. Na tuto oslavu všeho britského nebyla oficiálně pozvána žádná zahraniční královská rodina. Týdeník vykresluje královskou svatbu tak, jak to známe z dnešních královských sňatků. Záběry balkonové scény, kde sice ještě nemávají, ale především záběry davu, protože událost je označena za lidovou svatbu. Tak ji v dopise Edwardovi, který na svatbě nemohl být, nazval Bertie. Prý je to lidová svatba, ne Maryina svatba. Za královskou fasádou byla však lidová svatba i rodinnou událostí. Nejmilejší Davide, svatba nemohla proběhnout lépe. Mary odvedla svou roli dokonale. Zvládla velmi těžkou zkoušku před tolika lidmi. Tatínek a my všichni jsme na ně házeli rýži a malé papírové podkovičky a lístky růží. Bylo nám s tatínkem při loučení mizerně. Chudák tatínek se zhroutil. Ale já jsem se milosrdně dokázala udržet na nohou, protože jsem se tolik bála, že se Mary zhroutí. Mary, drahoušku, jsem moc rád, že všechno tak dobře dopadlo.
Moc mě zajímaly fotky v novinách a film jsme si pustili před pár dny večer na palubě a všichni jsme byli nadšení. Ani si nedovedeš představit, jak moc toužím po návratu domů, protože jsem po Indii otupělý a vyčerpaný a není mi vůbec pochutí, že se plavím dál na východ místo na západ do Anglie. Tvůj oddaný David. Když se však Edward vrátí do Británie, přestane plnit rozkazy a začne vyvolávat skandály. V listopadu 1922 využili nově demokratizované britské masy šanci jít k volbám, v nichž vstoupili na scénu lejbristé. Lidé šli k volbám a výsledek byl senzační. Konzervativci zvítězili a lejbristé se poprvé stali oficiální opozicí. Vzestup lejbristické strany vyvolal znepokojení mezi některými členy britské aristokracie, královskou rodinu nevyjímaje. V roce 1922 byl Edward už téměř 3 roky na cestách po impériu a jeho sestra Mary se přestěhovala na manželovo panství v Yorkshireu a čekala své první dítě. Nejdražší Mary, celou dobu na tebe tolik myslím a vím, jaká to bude úleva, až to všechno budeš mít za sebou. Výsledky voleb byly v skutku velmi zajímavé. Nemá smysl zavírat oči před skutečností, že masy nebo dělnické třídy, nebo jak je chceš nazvat, jsou ve stavu velkého neklidu a nespokojenosti kvůli strašlivé bídě. Dělnická vláda mě děsí, ale dokud si horní vrstvy budou schopny udržet většinu, na těchto dělnických výdobytcích nezáleží. Prosím, toto spal, neboť mně je zapovězeno mít názor. Je to fascinující dopis, protože ukazuje Edwardovu rozpolcenost vůči vzestupu lejbristů. Na jedné straně se děsí nástupu dělnické vlády, která by mohla být skutečně velmi radikální a mohla by ohrozit monarchii. Ale na druhé straně vidí, že je třeba udělat něco, co by nespokojenost mas utišilo. Zajímavý je jeho pokyn, aby se dopis spálil, protože nemá mít politické názory, jenže on zjevně názory měl a ty názory se vyvíjely. Byl daleko napřed jak před konzervativní stranou, tak před vlastní rodinou tím, že se dovtípil, k čemu vlastně došlo. Říká, že královská rodina musí dohnat dobu. Nelze předstírat, že se nic nezměnilo, protože se změnilo úplně všechno. Král Jiří V. a královna Marie se považovali za stělesnění konstituční monarchie, která se za každou cenu staví nad politiku, a očekávali, že jejich děti si z nich vezmou příklad. Je zřejmé, co si král Jiří V. myslel. V podstatě mu šlo o osobní přežití a přežití rodiny a přežití rodinného podniku. V době, kdy pro královskou rodinu byla dobrá pověst vším, vnesl návrat nejmladšího syna George kontroverzi přímo do jejich řad. George byl kluk, který miloval zábavu. Byl nejbystřejší, byl nejumělečtější. Nechtěl jít k námořnictvu, ale jeho otec na tom trval. A tak odešel nejprve do Osbornu a pak do Dartmouthu a lezlo mu to tam krkem. Georgeův příchod na londýnskou scénu se časově shodoval s návratem staršího bratra Edwarda z poslední cesty po impériu. George se ujímá role Edwardova společníka, vlastně tak trochu nemravného společníka, a parádně to spolu roztočí. Dva princové naprosto oddaní zábavě. George a Edward byli v samém centru dění, co by královská zlatá mládež. George a Edward uzavřeli spojenectví v době vrcholících hlučných 20. let, kdy se generace mladých aristokratů snažila spláchnout starosti v nočních klubech londýnského West Endu. Tehdejší zlatá mládež představovala svobodu. Bouřila se proti předpisům rodičů a bouřila se proti životu, který od nich rodiče vyžadovali. Muži se určitě zžírali pocitem viny, že nebojovali v první světové válce. Všeobecnou náladu vystihovala slova jedné písně. Après la guerre bude všem hej.
Vládne bujaré veselí a šampaňské teče proudem. Pokud jste byli dost bohatí a měli jste dostatečné konexe, vedli jste přesně takový život. Princ George se do této podvratné a potenciálně skandální scény vrhl po hlavě. Od předchozího života, ve kterém vyrůstal, se to lišilo jako den a noc. Najednou hned za branami paláce bujel rušný, svobodný a společensky smíšený alternativní svět, do kterého mohl dle libosti vstupovat nebo jej opouštět. George měl obrovské charisma. Byl skvělý klavírista, skvělý tanečník, skvělý imitátor. Byl to opravdu vynikající společník a taky z toho těžil, protože ho to bavilo. Žili uprostřed vzkvétající kultury celebrit, kde byl téměř kdokoliv terčem kritiky. Ale jsou královské krve, takže je třeba je hlídat. Princovi tajemníci a lidé, kteří je řídili, se strašlivě báli jen jednoho, že prince v nočním klubu zastihne policejní razie. George rovněž posouval hranice sexuálních avantýr. Princ George si dopřával každé vzrušení, které se mu naskytovalo. Nerozlišoval mezi muži a ženami. V otázce sexu neuznával žádné hranice. Velmi si zahrával s ohněm. Musíme si uvědomit, že v té době byla homosexualita nezákonná a hrozilo za ní vězení. Jiří V. údajně řekl, myslel jsem, že muži, kteří to dělají, si proženou kulku hlavou. To byl oficiální postoj. Měl celou řadu aférek. Aristokratky, hvězdičky z West Endu, měl pletky s dědičkou bankéře Poppy Baringovou a mluvilo se dokonce o sňatku, než se to doslechl Jiří V. Poppy Baringová byla ve společenských kruzích známá pro svou nezávaznost a Windsorové ji zřejmě nepovažovali za vhodnou partii. Když se poměr prince George s ní provalil, okamžitě byl vyslán na prodlouženou misi královského námořnictva v Číně. Nejdražší Mary, jsme tu už skoro měsíc. Občas se tu tančí, ale znám tu opravdu jen málo lidí a tak příliš nevycházím. Už jsem si víceméně zvykl, že jsem pryč, ale celkově to není moc zábavné. S velkou láskou tvůj oddaný bratr, George. Na rozdíl od bratrů vedl Bertie mnohem spořádanější život. V roce 1923 se oženil s lady Elizabeth Bowes-Lyonovou, která byla družičkou na svatbě jeho sestry Mary. Bertie a Elizabeth se brzy usadili. V roce 1926 se jim narodila princezna Elizabeth a Bertie ji zbožňoval. Když se podíváte na jejich fotografie z té doby, vyzařuje z nich nefalšované rodinné štěstí. A je znát, že Bertie vyzrál a zůstává stejný, jaký byl ve 20. letech. Takže zatímco jeho bratři se ještě neusadili a prožívají divoké časy, Bertie se ubírá zcela jiným směrem. Když se Bertieho mladší bratr princ George vrátil domů z Číny, ihned se střemhlav vrhl do nočního života a vypěstoval si varovné návyky. Proslýchalo se, že princ George bere kokain a morfium, a to už poměrně dlouho. A kdyby se to provalilo, pravděpodobně by u soudu neskončil. Za to skandál by to byl kolosální. Princ George zřejmě neuměl rozpoznat varovné signály, na rozdíl od Edwarda, který uměl poznat, když něco zavánělo průšvihem. George zřejmě nic neupozorňovalo na to, že překračuje hranice a vystavuje se riziku. Od George bylo nezodpovědné, že se stal závislým na drogách. Velmi nezodpovědné. Hrozilo, že to skončí obrovskou katastrofou. Londýn volá Britské ostrovy. Krize? V květnu 1926 se v Británii schylovalo k největší dělnické stávce v dějinách země. Bylo nezbytné, aby královská rodina zachovala neutralitu. Všechny snahy o kompromis mezi odbory a vládou selhaly. S politováním musíme oznámit, že zítra o půlnoci začne generální stávka.
V ulicích Londýna byly obrněné vozy, v Hyde Parku ostnaté dráty. Byla povolána armáda, aby chránila nákladní vozy s potravinami a nikdo nevěděl, co z toho bude. Levice očekávala, že to způsobí převratnou změnu. Pravice se toho děsila. Stávka trvala 9 dní a vstoupilo do ní přes 500 000 zaměstnanců na protest proti nízkým mzdám a špatným pracovním podmínkám. Jiří V. si dával velký pozor, aby zachoval královskou neutralitu a varoval syna Edwarda, aby udělal totéž. Jenže Edward byl indiskrétní. Nechal svého řidiče rozvést výtisky britských listů, v nichž se psalo o tom, že stávkující je třeba chytit pod krkem, že jsou to nepřátelé, což jasně ukazovalo, na čí straně stojí. Měl být nad věcí, měl být politicky neutrální postavou. Ale máte z něj pocit, že se s tím pere, že chce dělat věci po svém, že chce být politikem, i když mu to, co by budoucímu králi, nepřísluší. Krátce po svých prohřešcích během stávky se Edward ocitl na delší cestě po otcově impériu. V roce 1928 dorazil do Keni a poprvé se k němu připojil jeho mladší bratr, princ Henry, nyní kapitán britské armády. Henry byl nečekaný Edwardův společník na cestách. Ti dva totiž spolu moc nevycházeli, ale Henry byl skvělý lovec velké zvěře. Henry byl o 5 let mladší než Edward a jako vůbec první syn britského panovníka studoval v Eatonu, poté na Trinity College v Cambridge a nakonec si vybudoval solidní kariéru v armádě. Král měl z Henryho takovou radost, že ho jmenoval vévodou z Gloucesteru. Po příjezdu do Keni se bratři rozdělili. Než se však Henry vydal na safari, čekalo ho osudové setkání s jednou z nejznámějších žen v Keni, paní Beryl Markhamovou. Beryl Markhamovou vychovával otec a afričtí domorodci, takže se traduje, že uměla házet oštěpem a stopovat lvy dříve, než číst a psát. V 18 letech se stala první ženou v Africe, která měla povolení závodit v koňských dostizích, a v roce 1936 první ženou, která sólově přeletěla Atlantik z východu na západ. Když se princ Henry poprvé setkal s Beryl Markhamovou, byla Beryl u koní a princ Henry na ní náhodou narazil. Beryl místo, aby udělala pukrle, ho pozdraví africkým pozdravem salám. Zvedne ruce nahoru a princ je uchvácen. Tahle přirozená žena, která umí být sama sebou a hloupě se na něj neuculuje, si ho okamžitě získá. Henry od té chvíle zcela změní chování, což je ještě velmi mírně řečeno. Je to pro něj nové území. Předtím to byl nudný tichošlápek a zajímala ho jen armádní kariéra. A teď najednou randí s jednou z nejdivočejších žen své doby. Na konci safari je až po uši zamilovaný. Beryl a Henry se rozešli, když se vrátila do Nairobi, ale jejich milostný vztah zdaleka neskončil. Mezitím v Nairobi vyvolal Henryho bratr Edward jiný rozruch. Od svého příjezdu do Keni se princ z Walesu choval nevhodně a rozčiloval nejen Keňany z vyšších vrstev, ale také členy svého doprovodu. Na cestě s Edwardem byl Ellen Lascelles, přezdívaný Tommy, jeden z králových nejdůvěryhodnějších dvořanů a zkušený opatrovník prince z Walesu. Tommy Lascelles viděl, jak je Edward sobecký, jak se neumí ovládat. A usoudil, že Edward se nikdy nepolepší, byť by se on, Tommy, snažil sebe víc, prince nezmění ani trochu. Takže ať dělá, co dělá, v podstatě jen Edwarda kryje. Byla to zoufalá pozice. Tohle je od Tommyho Lascellese,
Dle mého uváženého názoru se následník trůnu v bezuzdné honbě za vínem, ženami a každým sobeckým rozmarem, který ho popadne, rychle řítí do pekla. Pokud se nepolepší, brzy z něj bude zcela nevhodný nositel britské koruny. Právě otázka Edwardovy schopnosti vést monarchii záhy nabyla na významu. Jiří V. náhle onemocněl tak vážně, že byl ohrožen na životě. A Edward a jeho bratr byli povoláni zpět do Londýna. Baldwin pošle Edwardovi telegram. Na politika, který píše následníkovi trůnu, volí mimořádně silná a přímočará slova. Navrhuji, abyste se oba okamžitě vrátili domů. Doufáme, že to dopadne dobře, ale pokud ne a vy se ani nepokusíte o návrat, hluboce to otřese veřejným míněním. Henry ho to rozrušil a řekl, že se musí co nejdříve vrátit domů, což je reakce, která se očekává. Edward řekl, ne, vystřelili si z nás, je to jen Baldwinův trik, já tomu nevěřím. Tommyho Lascellese to rozčílilo a řekl mu, pane, král možná umírá, pokud to pro vás nic neznamená, pro nás to znamená hodně. Edward nad tím mávl rukou a šel dál svádět manželku okresního komisaře. 5 dní po obdržení Baldwinova telegramu Edward konečně nastoupil na loď a vrátil se do Británie. Jejich otec byl vážně nemocný a lékaři si nejsou jistí, zda se král zotaví. Existují tu nejrůznější spodní proudy napětí. Všechny oči se upírají na Edwarda, jak se zachová. Zda udělá tlustou čáru za minulostí a stane se králem, jakého země potřebuje. Jejich otec byl také jejich král, indický císař. Stělesňoval zřízení instituci. A představa, že by mohl zemřít, byla pro ně opravdu šokující. V této fázi života se Mary, která prošla přímo klášterní výchovou a stala se poslušnou dcerou, najednou potýká s děsivou vyhlídkou, že její otec možná brzy zemře. To znamená, že se její bratr stane králem. A pro ní musela vyvstat otázka, zda je vůbec pro tuto roli vhodný. Mary dobře zná jeho názory. Ví, jakou nechuť chová k břemenu monarchie. Edward vedl hedonistický život. Henry zrovna prožíval románek, který mohl vyvolat obrovský skandál. A George, to je časovaná bomba. Po dramatu kolem královy nemoci, která přiměla Henryho a Edwarda k návratu domů z Keni, se jejich otec po týdnech obav začal zotavovat. Můj drahý Georgi, díky bohu dělá tatínek poslední 3 dny nadějné pokroky, ale v neděli večer na tom byl hodně zle a my jsme zažívali krušné, úzkostné chvíle. Chudák maminka, jsem vděčná, že jsem tu, abych jí v této chvíli mohla pomoci. Zatímco se jeho otec zotavoval mimo Londýn, princ Henry se chystal obnovit svůj africký milostný vztah s paní Beryl Markhamovou přímo na prahu Buckinghamského paláce. Princ Henry se zachoval bezohledně a troufale. Nechal Beryl ubytovat v rohovém apartmá hotelu Grosvenor a v podstatě s ní zcela otevřeně žil. Proč je to tak šokující? Beryl je podruhé vdaná. Je z kolonie, nemá urozený původ a navíc je v 8. měsíci těhotenství.
Že by královský princ mohl být otcem nemanželského dítěte, byla fantastická novina pro ty, kteří prahli po silném příběhu o královské rodině. Ale ti, kteří situaci dobře znali, věděli, že není možné, aby Henry byl otcem. Časově to nesedělo. Tisk se chystal referovat o úplně jiné královské historce. Následník trůnu Edward se připravoval na bezprecedentní cestu, která měla vyvolat kontroverzi. Edward měl v plánu navštívit hornický region pouhé 3 roky po generální stávce. 3 roky po zdecimování hornických oblastí, kde vládla zoufalá bída a hněv. Členové královské rodiny to neviděli a pokud ano, spoléhali, že se s tím vypořádají politici. Edward strávil 3 dny návštěvou nejchudších a politicky nejvíc polarizovaných oblastí v zemi. Tato návštěva nabývá politický rozměr, jakým se jeho cesty po impériu nevyznačovaly. Poukazuje na problém, o němž vláda doufala, že zmizí. Ta totiž nedělala žádnou pořádnou politiku pro řešení chudoby a nezaměstnanosti, jen snášela následky. Edwardova návštěva se stala velkou mediální událostí. Nedoprovází ho prakticky žádná ochranka a pár lidí se dostane přímo k němu a mluví s ním. Princ je viditelně šokován podmínkami, v nichž lidé žijí a říká to zcela veřejně. Edwardova známá fráze, kterou popisuje, co vidí, zní dokonale zavrženíhodné podmínky. To už se blíží přímému politickému prohlášení člena královské rodiny. V podstatě říká, že zde vládne ekonomický útlak a že se s lidmi zachází hůře než s dobytkem. Díval se na tyto lidi tak, jak jeho otec neuměl. Edwardovy výroky upoutaly pozornost tehdejšího premiéra Stanleyho Baldwina. Politický dopad těchto výroků je poměrně závažný, protože se jich chytne BBC a zveřejní je. Zachytí je obrovské množství novinových zpravodajů, kteří se kolem něj točí. Je to zpráva na titulní stranu. A premiér Baldwin musí v důsledku toho v parlamentu obhajovat téměř neobhajitelné. Edward začal vystupovat jinak než Jiří V. Nemáme prakticky žádný záznam o tom, že by se Jiří V. vůbec kdy zajímal o nezaměstnanost nebo dokonce o ekonomiku. A najednou se Edward, následník trůnu, zajímá nejen o sociální otázky, ale o konkrétní sociální problém, s nímž si vláda neví rady. Edwardova návštěva Northumberlandu a jeho výroky přicházejí pro vládu Stanleyho Baldwina ve velmi nevhodnou dobu. Brzy ji čekají parlamentní volby, jejichž hlavním tématem je nezaměstnanost a ekonomické problémy země. O několik měsíců později Baldwinova konzervativní strana prohraje volby a přijde téměř o 1/3 svých křesel ve prospěch labouristů. Baldwin i Edwardův bývalý osobní tajemník Lascelles dali své názory na Edwarda jednoznačně najevo. Nemohu se zbavit dojmu, že pro něj i celou zemi by bylo nejlepší, kdyby si zlomil vaz. Bůh mi odpusť, řekl Baldwin, ale mě často napadlo totéž. V chudých oblastech to vřelo, ozývaly se výkřiky: nechceme královské parazity, dejte nám jídlo, nechceme královské parazity. Když Edward viděl, jak se všichni jeho sourozenci přizpůsobují, byl ještě odhodlanější se vzbouřit. Slyšeli jste o paní Simpsonové? Patrně ne, ale uslyšíte o ní. Zcela je to zničilo a život královské rodiny to převrátilo vzhůru nohama. Česká televize 2023.